Jednak místní fotbalový tým FK Chlumec nad Cidlinou tak hraje třetí nejvyšší soutěž. Tohle ale bude obrovská šance pro českého hráče a je to také první gól, který dává opět Daniel Rus a se čtyřmi brankami se teď odpoutal na čele tabulky střelců. Aktuálně tady máme na hrací ploše dva slávisty, společně s Eliášem Pitákem i David Hájek, Marek Havran, jediným baníkovcem. Aktuálně na hrací ploše, ale krásný centr, který končí v brance a postaral se o to opět Daniel Rus svým pátým gólem na turnaji. Hlavní rozhodčí už ukončí utkání českých 18-letých mladíků, respektive hráčů do 18 let z USA, který končí výhrou českého týmu v poměru 2-0. A Češi se tak stávají znovu po 8 letech vítězi Ježek Cupu 2023. Z pohledu organizačního výboru hodnotím turnaj velmi úspěšně, zejména díky spolupráci se stadiony Chlumcem nad Cidlinou, Hořicemi, Trutnovem, Týništěm nad Orlicí, Červeným Kostelcem a Novým Bydžovem, jelikož si všichni ze stadionu zaslouží veliké poděkování od Fačru. A to je ta vizitka, proč se do tohoto kraje rádi vracíme, jelikož tady máme perfektní podmínky pro mládežnické týmy a jako v posledním turnaji hodnotím turnaj velice úspěšně. Doufám, že i diváci si výkony hráčů užili a že se sem zase ze pár let podíváme zpátky. Myslím si, že i když jsme všechny tři zápasy vyhráli, takže se máme ještě co učit. Určitě nebudeme lítat někde teďka v oblacích. Vyhodnotíme si to, je to samozřejmě krásný, tři zápasy vyhrát s nulou vzadu, ale určitě jsou tam věci, které musíme zlepšit. My jsme velmi spokojeni s tím, jak tady o nás bylo postaráno, od hotelu počínaje, na hřišti, kde se ty zápasy hrály, přišlo hodně fanoušků, takže pořadatelům musím vyseknout velkou poklonu. Tak klíčoví jsou všichni hráči, ale samozřejmě brankář, když vychytá nulu ve třech zápasech a ještě takovým způsobem, že opravdu ten tým podrží, tak je to skvělý, je to jistota vzadu a Dan Rus středu prokázal svoje střelecké kvality a zaslouženě vyhrál toho krále střelců. Amerika byla z těch tří zápasů asi nejsilnější. Měli jsme s nima ze začátku docela problémy, ale myslím si, že jsme to nakonec zvládli dobře. Já si myslím, že si to sedá, že si zvykáme na ten nový systém, na nový realizační tým a na nějaký nový kluky. Myslím si, že to zatím jde dobře a snad to tak bude pokračovat. My jsme si stanovili vysoké cíle a budeme na nich pracovat postupně a snad to bude dobře.